Za mnou je automobil Rádia Kiss, mám v levé ruce takovou kontrolnou vedínku, díky které můžeme vysílat live takhle na dálku s váma. Doufám, že zvuk je čistý, Romane Báro. Naprosto perfektní. Skvěle, tě slyšíme. Pojďme vám představit tým. Takže Karlovy Vary. Andrika. Tak na zařbu, ne? Jo. Máme tady hlavní město. Yeah. Jo. A Ostrava. Hey. To je Ostrava. Dneska letíme balonem z Rádiem Kiss. Thank you.
listen to your heart.
Thank you.
Oh,
Provázel a ráda bych vám připravila váš první návštěv. Zdravíme všichni Radio Kiss!